celá zoo. 2 klokani na měsíci, 1 ve oranžovým. Vidíš ho taky? Já taky. Teď zpívá venku a kočka chrochtá. Šňup, aj si v pohodě, šňup, aj si v pohodě, šňup, aj si party zoo. Party zoo, party zoo. Okay. 2 klokani na měsíci, 1 ve oranžovým. Druhý v akvárku vůbec nebyl, žirafou, slonem, veverkou, bobrem, je to styl. Je to hit, králík šlápnul na meduzu, taky z toho chci. Nemám 3 ani 4, jen košičky na lentilky. Rád potká sloda, veš je veš, prejde potkat buvola a vydělávat cash, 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 cash. Nechci maso surový, pak jde na baba. Cože jde? Jo, pak jde baba na pouště a uschne. Yeah. Skákal pes. Kde? Tohle ho viděl. Tamhle na hlavě. Co? Ne, teď ho nemám na sobě. Tak jo. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku. Šel za ním myslivec, pero kde? Přejel traktor krtka, vystříkla z něj krev. Na přechodu pro chodce, drtí Tatra důchodce. Padla moucha z klíčů a natrhla si křídla, baby, křídla. Kap, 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 kap. To je ale vody, co? To je ale vody? Kráva se ptá slona, mlíka u mě